jsou týmy 11 až 13. Na pátém místě se umístil tým Fit Studio D Praha. Teď máme za sebou třikrát stejný tým. Na čtvrtém místě se umístil Aerobic Klub Zlín, startovní číslo 3. Máme tady zástupce Aerobic Klubu Zlín, máme. Na třetím místě se umístil opět Aerobic Klub Zlín se startovním číslem 4. Na druhém místě se umístil Fitness Center Bárna. Poprosíme trenéry, jestli jsou přítomní, aby si užili slávu spolu se svými svěřenci. Zlatou medaili získává Aerobic Klub Zlín. Pojďme se přesunout do další kategorie, kterou je kategorie 11 až 13 let fitness aerobic. Na čtvrtém místě se umístil Aerobic Club Lady. Na třetím místě se umístil Aerobic Club Zlín, startovní číslo 4. Váňová. Na druhém místě se umístil aerobic Zlín. Startovní číslo 3. Vítězství zlatou medaili si odvezou na sever Moravy do Havířova Maria Havířov. Nyní se přesuneme o věkovou kategorii výš do kategorie 14.